Tak co myslíš, že nám zatím jde? Já si myslím vlastně, že to je právě úplně super, že nám to dá úplně skvěle, jakoby všichni to dělají rádi a od sedíčka a vlastně je to tak. Jo, já si myslím, že vlastně u Honzy to jde taky věc snička. No tyhle, Honzo, to jsou tady to sranci. Tak jak to není. To fajn, no. Co plánuješ jako tak nějak dál? No tak jako plánu dál, že to doděláme, jo, vlastně. A bude to samozřejmě s tím srdíčkem. A vlastně potom to předvedeme na tom našem maturitním plese. A jak to vidíš s tím výsledkem? Tam tak celkově, jak to bude vypadat? No takže já vlastně doufám, že protože náš kameraman bude tančit vlastně taky, tak doufám, že ten kameraman, kterého jsme si najali, že to neskazí, že je to prostě krásně natočí zepředu, jo, a že to všechno klapne. Měl by to být profesionál, jo. Měl by to být profesionál.